A ty máš nějaký zajímavý brejlosáky, co to je za brýle? To je Chrome Hearts, motherfucker. Chrome Hearts, a nejsou pravý, ne. Jsou. Hej, pravý stojí tak 20, ne. To 3D, bratře. 70. Stáli tě 70 000. Na mě ne, mýho otecka. Hej, a co ještě máš, kámo? Po flexi, vole, ukaž mi, co ještě máš. Tak počkej. Nějaký drahý věci mi ukaž, úplně ty nejdražší. Takže máš Chrome Heartsy, co ještě máš, vole? Za 7,5, vole. Easy Slides, jo? Easy Ty Slides. vole, tak to je bůr, no. Takže jsme na 75, vole. Supreme Force, jo? Tak to je taky tak 5, ne? Jo. Jsme na 80, vole. Takže, ještě malý pindík, jo, to je 20 miliard. Ne, ukáž, ještě po flexi, vole, no se po flexi. Tak čekej. Jsme na Takže 85. AirPody, jo. AirPody 6, takže jsme na 86, no. Ty vole, Takže to je co za brýle. brýle, kámo? Tak to jsou Armani, bratře. Ty stály kolik? 12 korun, zvyšek.